Takže jsme tady na samovém ceremoniálech SaunaFest 2013. Přivezli jsme tady tuto sudovou saunu, která je z cedru. Všem se tady, myslím si, líbila. Topili jsme tady vlastně dřevem, tak aby se to vytopilo nějakých 80-90 stupňů. Poté po těchto hladných schůdcích vyběhli do jezera, kde se všichni ochladili. Moc se nám tady líbilo, měli jsme zážitky saunových ceremoniálů, které jsme doposud neviděli a bylo to myslím prima. A zahraniční návštěvníci se taky saunovali v sudu? Zahraniční návštěvníci taky a myslím si, že bude to přínos i pro ně a nějakým způsobem zahájíme pro prodejnost sudu CARETTA. A v čem je výhoda takové sudové sauny? Výhoda je, že je to teplo, rovnoměrně krouží v tom sudu a člověk se cítí úplně jinak než v sauně, kdy musí střídat nějaké ty pozice, aby dostal to teplo. Jasně, takže i na zahradu třeba k nějakému domku nebo... Já doporučuji, je to ideální, že nemusíte nic významně chystat, dá se nějaké základové pásy, na které se to posadí a buď to přívod elektřiny, anebo jak už jsem předeslal, tak to dřevo, kterým se topí. A jsme vevnitř. Jsme vevnitř. Takže buď to takto se opřít přímo na ten sud, ale můžete využít na druhé straně opěrátka, takže na této širší lavici se dobře leží. Můžete využít rovněž jako v ruské bání, nějakým způsobem se nechat ometličkovat a to už záleží na partnerovi nebo na partnerce. Super.